V historickém centru Valtic na dvoře turistického informačního centra se 3. červencový pátek uskutečnilo slavnostní představení zrenovované kašny a bysty významného architekta valtického rodáka Karla Šlepse. Příjemný prostor zrekonstruovalo město ve spolupráci s manželi Hladíkovými a hotelem Salety. Společnými silami jsme jej zrenovovali a obnovili tady do této podoby. Město se podílilo především tady na této části, na které stojíme, takže tady je trávník, ale především tato kašna historická, která stávala pár metrů odtud na Zámecké ulici, ale musela ve své době ustoupit novému uspořádání farské zahrady. A my jsme hledali místo, kam ji umístit a věděli jsme, že tady něco podobného někdy vznikne a chtěli jsme sem dát nějaký vodní prvek. No a tady proto se to nabízelo, tak jsme sem umístili tuto kašnu s tím, že vlastně z té původní kašny je to kamenné ostění, které je na rubu té nádrže. Jinak samozřejmě ta kašna je, dá se říct, přesnou replikou té původní, ale je to novodobá stavba, není to historická stavba. Můžu vám říct, že vlastně trvalo 14 let, než se kašna znovu postavila, než se rozhodlo, kde bude stát. Tady toto dnešní místo vybral současný pan starosta a je to velmi příjemné, že kašna se vrátila do Valtic. Totiž vždycky ve Valticích byly 4 kašny. Byla to kašna za kostelem, kašna na náměstí, kašna v Polní ulici a kašna na zámku. Na zámku těch kašen bylo kdysi více, ale bohužel dneska jsou tam jenom 2 už. Zrestaurování těchto objektů podpořil doktor Ivo Marek. Není to jediný projekt, který podpořil, on každým rokem přispívá na řadu projektů. Jsou to menší projekty, ale o to jsou důležitější, že prostě zkrášlují prostředí tady ve Valticích. Mimo jiné bych rád jmenoval například Neptunovo kašnu, na kterou přispěl, ta je u zámku, na stavbu kapličky na Dlážděné ulici. Zasloužil se a ještě teda má v plánu podpořit výstavbu alejí, ano, aleje na Lipové ulici, aleje na ulici Břeclavská, no a ještě další a další plány. Takže velký dík patří panu Ivo Markovi, že se spolupodílel tady na financování tady tohoto projektu a svým způsobem ten projekt jakoby tlačil i dopředu. Měl jsem to štěstí, že jsem se ocitl ve Valticích a myslím, že to je tak nádherné město, že pokud člověk má to štěstí, že zde žije, tak by mu měl něco vracet. A pak je to opravdu jenom o míře toho altruismu, co pro to město uděláte, co jste schopni udělat svýma financema, svým úsilím, ale můžeme udělat každý něco málo. To si myslím, že je jednoznačný. Kromě kašny se zde nachází také zrenovovaná bysta. Ta byla původně na Valtickém hřbitově, kde ji objevila Lada Rakovská. Bystu zrestaurovali manželé Remákovi. Veronika studovala u profesora Berana klasickou malbu a Béla je nejvýznamnější československý airbrushista, ale teď pracuje na fotografiích a jsme strašně rádi, že rozšířili naši valtickou komunitu. Vlastně to celé vzniklo na podnět Ivo Marka, který nám vlastně řekl vůbec o existenci té bysty. Oni myslím, že s paní Rakovskou spolu našli na hřbitově, takže jsme očistili, opískovali, pak se konzervovala speciálním mikrokrystalickým polymerem, aby byla zakonzervovaná, pak se trošku taky fixoval ten pískovac, který už je v dost chatrném stavu, ale snažili jsme se to, jako aby bylo nějak zachováno. Ta bysta si myslím, že je fantastická. Kamarád sochař, který ji viděl, tak říkal, že jako v takové kvalitě litinu od lid už v dnešní době jako neexistují slévárny, že jak je jako do detailu propracovaná, že to fakt jako bylo jako mistrovský dílo, takže jsem ráda, že i kamarádi sochaři, s kterými jsme vlastně konzultovali celý ten proces restaurování, říkali, že to fakt jako vzácnost a moc hezký kus. Bysta byla umístěna na hřbitově. Je to valtický rodák, architekt, který je součástí stavitelské rodiny lichtenštejnské. Jeho otec přišel v roce 1801 do Valtic jako stavitel na určené místo. Vlastně je to taková podsta celé té rodině, která působila 100 let ve Valticích a v tom stavebnictví. A konkrétně k tomu Karlu Šlepsovi,
sice zemřel mladý, jo, ale 20 let působil jako architekt, byl vlastně součástí projekčních kanceláří, ve kterých tady začínal a které byly tady v tomto areálu, to je v areálu vlastně Lichtenštejnské správy, která tady tenkrát sídlila. V prostoru se nachází také kafé Hostina, která zde začala působit těsně před covidovým obdobím. Organizátoři slavnostního večera se rozhodli ji oslovit, aby se postarala o občerstvení a tímto ji podpořili. Z Valtic se s vámi loučí regionální televize Jih.